Ahoj, Bázi. Papi, ahoj. A zavolej mámě. Mami, tady. No, ahoj. Zavolej tátovi. Řekni tátovi, ať přijde domů. Tak ho nem zavolej. Tači. Pojď mámu. Řekni. Nahoru. Taky postaví ty taky. Jo. A už nevolej, už nemáš kredit. Ode. Už nemáš kredit, prosím tě. Oj. Už nemáš kredit. Oj. Jo, už ani Oli mu nemůžeš zavolat. Oj. Nedovoláš se, nemáš kredit. Jo. Tak jo, no. Oj, mám dítětovi. Nebacej telefon. Ty jsi bacela Olího včera? No také bolí a váty bolí. Hej, ten Oliver se vším dal už bolí Jessiky. Jak to? Ne, ona omlátila na to taky. A my jsme, ten Oliver byl Marka, ne? Takhle, náští. Já tam přišla a říkal, to Markovi. Jaj. Strašně to se já. No a vyfoť. Volej. Vyfoť. Peta. Ty kameruje? Kameruju, no. Vím, co jsi chtěla. Ahoj. Ty kameruješ teda? Fuj, ty jsi pošklivá. A já taky. Ne, prosím tě.